Znovu, Černý postavil velmi solidní zahájení, Ježek, ježcovou strukturu a prostě tady je vidět, že ty lidi se rozhodli prostě neriskovat. A to je prostě ten rozdíl vlastně mezi těma naprosto špičkovýma hráčema a mezi těma lepšíma, těma dobrýma velmistrama. Ono to je složité samozřejmě, protože mají taky silné soupeře, ale tady ten Bílý nechal stát pěšce C, aby získal protihru, získal tu ten C sloupec, ale tady Bílý se snažil hrát agresivně relativně, ale Ježek je velmi pevný, takže Černý vyčkává a někdy chce prosadit D5, B5. Je to vlastně takové manévrování, ale tady to dali za remízu, Černý kuň jde na C5, pozice je vyrovnaná, mohlo se samozřejmě hrát dál. So in the game Boruchovský Raznikov, it was the hedgehog, position where white had the spade advantage, but players were maneuvering 27 moves, they could continue, but I think the problem is just that no one from the players, or mostly the white, didn't want it to take the bigger risk, so the position was draw finally.